každý dovede. Na chyby moc nedejte, hlavně hodně tleskejte. Samé hrátky, žádné hádky, zavedem vás do pohádky. Tak už pěkně poslouchejte, dívejte se očima. Zvonek zvoní, co se děje? Show již nyní začíná. Ahoj děti, začíná se!
zasad. To už je konec? Tady bude Dobrý den, krásné odpoledne všem v sále. Řada přišla na motýlky, kteří se těší a ve dvou částech vám ukáží, co se naučili. První část obnáší na zvláštní přání naše hrávky s němčinou. Druhá část jste byste měli poznat, jak moc už se těšíme na prázdniny a na dovolenou. A na teď vás za všechny děti přivítá Markéta. Ať jsem ještě maličká, ať jsem ještě malá, ráda bych vás v AKS všecky přivítala. Sedněte si na židičky, pěkně poslouchejte, jestli se vám bude líbit, tak nám zatleskejte. Thank you.